Dneska si rozbalíme a vyzkoušíme herní set od mých youtuberů Kelo, Javo, Gamer. Dneska nebudu samozřejmě zas tak kritický, protože naprosto chápu, že tohle je forma nějakého merče, podpory youtubera, ale celkově se aspoň podíváme, co si o produktech myslím, co vy můžete očekávat, pokud si balíček pod Vánoce přejete, tak si to pojďme rozbalit a pojďme si produkty vyzkoušet. Hnedka na úvod bych možná rád řekl, že celý balení je velmi hezky designově zpracovaný, takže opravdu ideální vánoční dárek, ale samozřejmě nás zajímá, co je uvnitř. Hnedka na vrchu jsem našel manuál, kde máme informace o nějakých klávesových zkratkách, o tom, jak zapojit herní sluchátka, možná i něco málo k myši. To snad zatím nebudeme potřebovat, ale založím si vedle. A na vrchu už máme herní myš. A k tomu ještě herní sluchátka. Všechno je pečlivě zabalené, aby se vám to cestou neporouchalo. Takže tohle jsou sluchátka. A ve spod najdeme herní klávesnici. Zatím to všechno vypadá velmi prémiově. Ale samozřejmě vyzkoušíme si i zahrát. Olala, vidíme RGB podsvícení. Klávesnice na první pohled vypadá docela zajímavě, takovej futuristický lomeno herní design. Líbí se mi, že tady máme český layout, což stále dneska spoustu lidí ocení, háčky, čárky jako žr a podobně. Je tady i takový schovaný stojánek na telefon, stačí ho tam lehce zasunout a on se šikovně opře, ale moc nechápu, kdo by to dělal, mít takhle blízko u sebe. Telefon. Člověk ho chce mít aspoň někde poblíž třeba monitoru, ale takhle blízko to za mě moc nedává smysl, ale samozřejmě proč ne. Koukal jsem, že podsvícení můžeme upravit přímo na klávesnici pomocí klávesy FN a tlačítek 1, 2, 3, 4 nahoře. Vidíte, že měníme režimy podsvícení a funguje to v zónách. Není každá klávesa podsvícená jednotlivě, ale funguje to v zónách, takže není to úplně nejlepší, ale samozřejmě tohle je cenově dostupnější klávesnice, cenově dostupnější set, takže to naprosto chápu. Nejzajímavější pro mě asi byla ta pětka, ne čtyřka to byla. Tahle duha zprava doleva. Vy tady můžete upravovat i směr pomocí zase FN a tlačítka nebo šipky doleva doprava. Takže teď jsme to změnili na opačnou stranu a případně můžete snižovat i jas podsvícení pomocí page up a page down. Klávesnice má ze spoda 4 nalepený gumový podložky, aby vám po stole neklouzala, ale chybí tady nějaký nožičky, který bych si mohl případně nastavit. To je trochu škoda. Každopádně ještě jsme ani nezašli hrát a všímám si, že se mi klávesnice třese. Není dobře vyvážená. A i přesto, že můj stůl je rovnej, už jsem tady otestoval spoustu herních klávesnic, tak tahle se z ničeho nic prostě vyklá. Nepůsobí úplně dobře. Navíc vás možná trošku zklamu, ale jedná se o membránovou klávesnici. Pojďme si ji poslechnout. Abych se přiznal, tak membránové klávesnice nejsou na hraní úplně ideální. Je to z důvodu, že když hrajete a chcete zmáčknout klávesu, tak vy pokaždý musíte zmáčknout až úplně dolů. Pokud ji dolů nezmáčknete, ona se vůbec nezaregistruje. Oproti tomu jsem si tady vytáhl červený spínače, klasickou mechanickou klávesnici, a tam jste při hraní takový výrazně svižnější, protože nejenom, že ten pohyb je lineárnější, je plynulejší, protože ta membránovka je taková tuhá, ale zároveň stisknutí se zaregistruje ještě dřív, než zmáčknete klávesu. Nemusíte ji vůbec dávat až dolů. Takže membránovky samozřejmě fajn, proč ne, pro lidi, kteří nejsou náročný. Membránová klávesnice může posloužit, má výhodu, že je krásně tichoučka. Vůbec nic neslyšíte, takže pokud nechcete rušit rodinu nebo přítelkyni, membránová klávesnice proč ne? Ale právě pro hraní já určitě doporučuji červený spínače, který jsou lineární, jsou tam takový plynulejší, svižnější a v dnešní době, kdy mechanické klávesnice jsou cenově dostupnější, doporučuji mrknout na moji recenzi CZC klávesnic, tak prostě už dneska nevidím moc smysl pro hraní kupovat membránovou klávesnici. Myš KAG nevypadá nijak špatně, koukám, že je vhodná i pro leváky, protože tlačítka máte na pravý i levý straně, což moc takových myší není, takže za tohle rozhodně palec nahoru a docela příjemný design.
V balení byl, koukám, i KJG náramek silikonovej, ale to úplně recenzovat nebudeme. Já tu myštěkon zatím ještě probírat nebudu, protože my si půjdeme za chvilku zahrát a tu si vyzkoušíme spíš v praxi. Pojďme se ještě podívat na samotný headset. Ten vypadá docela hustě. Koukám, že tady máme nastavitelný most skrze nějakou takovou gumu, dá se říct. A zapojení do klasického USBčka. Máme tady i takovýhle ovladač pro nastavení hlasitosti, pravděpodobně vypnutí mikrofonu a něco s ledkama. No, vyzkoušíme. A koukám, že headset nám krásně svítí. Za stolik sluchátek RGB podsvícení nenabízí, protože u nich je to, dá se říct, trošku zbytečný, ale je podsvícený mikrofon. Pravděpodobně, když ledkon vypnu, tak se zbarví, ne, nebude svítit vůbec. A když je zaplay, tak svítí zeleně, to je fajn signalizace, ale hezky svítí tady vnější naušníky. To vypadá docela dobře. Opět tady vidíme nápis KJG. Jdeme si vyzkoušet dát headset na hlavu. Jsou obrovský sluchátka, ale jsou pohodlný, obepnou hezký ucho, velmi příjemný. Ale ten mikrofon furt nějak klesá, chtěl bych ho mít v úrovni pusy, kruci. Budeš držet, když mi jde. Tady je nám ještě ukázka, jak podsvícení vypadá v praxi, když na vás někdo bude koukat, tak to vypadá docela dobře. My si za chviličku zahrajeme, ale ještě se podíváme na software, který ke klávesnici, myši a případně sluchátkům je, ať se podíváte, co všechno jde nastavit. Právě jsem na stránkách výrobce a vidím tady ke stažení software pouze k myši a ke sluchátkům. Zkoušel jsem sehnat i software ke klávesnici, protože, jak vidíte, klávesnice se prodává i odděleně, nese název Yankee Shadow, ale k tý teda pravděpodobně software není, protože není tady ani nikde v popisku. Takže stáhneme aspoň software pro myš, sluchátka, je teda škoda, že to není v jednotném softwaru, že každý má svoji vlastní aplikaci, což není úplně ideální, ale tak nějak to chápu. Každopádně jdeme se podívat, co to umí. No, u myši náš klasický problém, že okno se nedokáže přizpůsobit většímu rozlišení, větší obrazovce, takže zase pidi nastavení, snad to brácha přiblíží. Aplikace nám na první stránce umožňuje nastavit jednotlivý tlačítka, jestli mají sloužit jako tlačítko zpět, dopředu, nebo třeba jako multimediální tlačítka. V dalším nastavení máme nastavení citlivosti, takže zde si můžete udělat pár profilů, mezi kterými potom přepínáte, třeba pomocí těch tlačítek. Máme tady taky záložku makra, pokud byste potřebovali, a poslední záložka je věnovaná pro podsvícení. Máte tady připravených pár efektů. Takhle potom vypadá aplikace sluchátek a všimnul jsem si, že tady má hodně podobné nastavení, jako měli CZC sluchátka, který jsme nedávno testovali. Takže opět nastavení virtuálního zvuku, magický hlasy, máme tady několik efektů pro poslech, jako je kino, obývací pokoj, ale jak jsem říkal, všechny z něj hodně zvláštně. A taky equalizer, který jsem si tykon zkoušel a opět mi nějakým záhadným způsobem vůbec nefunguje. U sluchátek jsem ještě zkoušel tenhle ovladač, který máte přímo na kabelu. Tohle teda tlačítko pro vypnutí a zapnutí podsvícení a potom tady takovýto Včko, tak to jsou vibrace, který doporučuji mít vypnutý, protože ten zvuk je pak naprosto příšerný. Pojďme si s herním setem KJG aspoň něco zahrát, ať vyzkoušíme, jak příslušenství funguje v praxi. Mimochodem, po nainstalování softwaru k myši jsem restartoval počítač a myš pak vůbec nešla, takže musel jsem ten programek zpátky odinstalovat a teď už to tak nějak funguje, ale to bylo hodně zvláštní. Ta myš má naprosto příšerný tracking. Pár kilů občas dám, ale je hrozně neprecizní. Já jsem si teďkon chvilku zahrál a musím říct, že mi to bohatě stačilo. Neustále jsem umíral a je to z důvodu, že ta herní myš je naprosto příšerná. Tohle by se v setu dodávat vůbec nemělo. Ten senzor naprosto nepřesnej, nejhorší snad senzor, který jsem tady kdy měl, velký špatný. Co se týče klávesnice, ta ve výsledku nebyla zas tak špatná, jak jsem říkal, membránová klávesnice sice na hraní není úplně nejlepší, ale dalo se to. Herní sluchátka taky nejsou vůbec špatný, po zvukové stránce
za mě byly v pohodě, na to, za jakou cenu se tenhle herní set prodává, tak naprosto v pořádku. Máme tady dobrý mikrofon, ten si můžeme i vyzkoušet, ať vidíte, jak, nebo spíš slyšíte, jak zní. Já jsem tam vypnul veškerou ekvalizaci, veškerý kompresor a teď slyšíte čistý jenký mikrofon, tak jako vy dostanete. A nezní to nějak špatně, na to, že zase je to levný herní headset, tak mikrofon velmi obstojný. U sluchátek mám akorát problém s tím, jak jsou zpracovaný, protože poslechněte si, jaký to dělá zvuky. Neustále tam vržou nějaký plasty a mám pocit, že do pár měsíců z těle sluchátek bude akorát nějaký elektroodpad, protože se rozpadnou. Podtrženo sečteno, herní set Kelo Javo Gamer vám bohužel nemůžu doporučit. Ačkoliv cenovka je tady lákavá, nějakých 1700, tedy přibližně 75 euro, což se nezdá jako moc, když tak v popisku máte odkaz, kde se prodává nejlevněji. Tak ale jediný, co tady tak nějak stojí za koupit, tak je možná herní klávesnice a možná herní sluchátka, ale to zpracování tam je zkrátka příšerný a o herní myši snad ani nemluvě. Za mě tady je problém v tom, že ať už Jenky anebo kolegové youtubeři chtěli docílit nějaký solidní cenovky, ale to se prostě nedá. Nedá se za 1700 vyrobit nějaká solidní klávesnice, solidní myš, solidní headset. Já bych tady viděl dvě řešení, buď to jednotlivý příslušenství prodávat jednotlivě, takže nějakou slušnou klávesnici za 1200, slušnou myš za třeba 800 a slušnej herní headset za zase třeba 1200, a nebo prostě celý ten herní set zdražit. Tohle za mě takový, dá se říct, elektroodpad. Věřím tomu, že jako myš tu vyhodíte za chvilku. To mě přestalo bavit po 10 minutách. A ostatní komponenty, ostatní příslušenství si nemyslím, že vám třeba pár let vydrží. Takže jsem z tohohle trošičku zklamaný. Pokud můžu dát feedback, tak jak jsem říkal, buď to bych to zdražil, udělal nějaký kvalitnější komponenty, klidně i po jednom, ale tohle je za mě velký špatný. No tak jo, já doufám, že jste si z dnešní recenze něco málo odnesli a my se uvidíme zase příště, snad u něčeho pozitivnějšího. Tak zatím, čau.